Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Kdo je kdo. To není ono. Jak to? Tak tohle mi nikdo neposlal, že jo? No, Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Cestujeme s sandálem. Jo, takhle. Dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Co je co. Dnes na téma Clicky push. a co to je? Clicky push, To ne, já měl na mysli tohle. to je sprcha. Jo tak, no to je super. Clicky push je velmi rozebírané téma, zejména v akademických kruzích, do kterých se nyní podíváme tady se soudruhem Ondřejem Polákem. Podívejte se, tento problém je velice problematický. Clicky push není žádné jednodimenzionální téma, na které bychom se mohli dívat v průběhu jednoho alternativně experimentálního dokumentu. Tento problém je důležité vidět z různých směrů. Tak, no abych navázal na to, co jsem říkal. Jakmile získáme tento polymorfní pohled na tento problém, můžeme si dělat takový už větší, rozsáhlejší obrázek. Ano, a teď, když už ho máme, tak si do toho můžeme pořádně obou. No jo, někdy je prostě potřeba dávka selského rozumu. Už moje prabába říkávala, Co si to říkal, Vojto? chytrá to vše. Ano, my dva tady s Vojtou jsme věnovali výzkumu Clicky pushe docela nutnou dávku našeho času. A myslím si, že jsme se dostali až do jádra pudla. No, my tedy už o jádru pudla víme hodně, ale co o něm ví Aleš Wildman? Doktor. Aleš Wildman. No, čau. Čau Aleši, tady Ondra a Vojta, pamatuješ si nás? Čau. Máte mě jenom trochu. A Aleši, prosím tě, co je to Clicky push? Co je to Clicky push? Tak to fakt nevím. To bude něco s klikáním a mačkáním, ne? Tak s tímto myslím, že jsme si o Clicky pushi řekli opravdu všechno, co zde je. Počkej, a co to teda je? Co, Clicky push? Ale ne Clicky push. Tohle. Ta bunda vypadá hrozně teple.